Ach jo, čete, dáme tady luxusní typovačku. Luxusní, jakože tohle bude excelentní. Kolik si myslíte, že mi tady zůstane po 100 otočkách za 100 korun na hře Multiplay 81? Ahoj kamarádi, při nové registraci na Betánu použijte kód ADAMKO200 a obdržíte 450 free spinů a 100 korun sázku zdarma. Tak nezmeškej tuto jedinečnou příležitost a registruj se ještě dnes. 100 otoček a... Ježiš, to bude šílený. Tak jedeme bomby. Jedeme pecičky bombičky. Už to cinká. Čete, už to cinká. Cinkačka. Kdy je další stream? V úterý? Já ti to řeknu, kdy bude další stream příští týden. V úterý, ve středu, v pátek, v neděli. Úterý, středa, pátek, neděle. To je šílený. Úterý, středa, pátek, neděle. Padabapapa! Padabapapa! Tenhle ten zvuk mám najetej z kasína. Čistě z kasína. Vždycky, když tam typci, když jsem teprve začínal chodit. Cože? Vidíš, jak to dneska padá, ty úplně Co? To je víc teda neuvěřitelný, že furt nemáš odběr, já to vidím. Tak šup, odběr se zvonečkem, aby ti už neutekli žádný takový z ty videa, protože na tomhle tom kanále budeme rozdávat hromady free spinů a doufám, že vás to baví, takže děkuju moc a užijte si video. Lidi tam takhle chodili, mačkali a vždycky jenom jsem slyšel tu klasickou víru. A já, co to je? A v ten moment jsem věděl, že můj život se navždy změnil. Oblíbil jsem si barvičky, citronky a rád jsem začal chodit na ovoce. Takže, hele, vypadá to zatím, nedokážu říct. Po 20 otočkách budeme v profitu 200 korun. OK, 400, ne, to je 300 jenom. Takže, v tenhle moment jsem věděl, že tahle hra mi padne do srdce a budu chtít hrát. Samozřejmě, to bylo v těch klasických hernách, teďkon, jako už několik let zpátky, jo, ale teďkon mě baví tohle docela dost. Protože jsou tady ty online kasina, jsou jiný hry, větší násobky, víc her a tak, pak je to víc. Ovoce je zdravý, no. A jo, no, ale nesmí tě ovoce stát 10 za večer, že jo. To si radši tady dám borůvky za kilo a týden se nevyse. No víte, jak jsem to myslel, to je jedno. Víte, co jsem myslel. Ale prostě... No, to se stává. Ale budou 4 výherci. Takže tady budeme hromadu výherců, jo? Já doufám, že tady všichni jste. Všichni, kdo máte bot, jste na streamu. Hejky, Verunka, Jinda Horák, Milan Weiss, Ruleťák, Kaskonex, Petra, Sandokan, Movika MGB, ne, to je ta Moni, ne, Monika MGB, pak je ta Moni MGB, Jordis, Adam Král. Jste tady na streamu pro ty free spiny. Doufám, že tady jste. Doufám, že tady budete, jinak nevyhrajete. Feels okay, man. No hele. Jo, já psal jsem v tom YouTube. Jo, vím. Mám to tady připravený. Budu rozdávat 10 freespinový promokódy a jeden freespin je v hodnotě 5 korun. A budeme to dávat, kolik máte bodů, tolik dostanete promokódu. To zní docela dobře, ne? Multiplayka se docela drží, no ale chtělo by to ještě nějakou pořádnou výhru. Uvidíme, co tady padne. To by je Evropa Choose, takže kdokoliv máte bodů, tolik dostanete promokódu. Jeden promokód je na 10 free spinů a jeden free spin je v hodnotě 5 korun.
až budeme na konci měsíce a budeme dělat vánoční stream, tak budeme mít na Betánu speciální stream na Vánoce, kde budeme rozdávat 40 promokódů, ale jeden promokód obdrží jeden free spin, ale jeden free spin je v hodnotě 200 korun. 200 korun. Takže si představte, že dostanete jednu otočku 200 korun a padne vám třeba 100x násobek, 20 litrů, naschledanou, hotovo. Vybavené. Fangous VP, zdravíčko, čau. Má někdo 3 body? Ne. Má, Ruleťák má 2 body, Adam má 2 body a Hejky má 2 body. Takže za mě docela takové fajnové. Jinak dneska bude takovej kratší stream, připravujeme si to na YouTube ještě. Tu. No, takže budeme rozdávat ty bodíky, no, samozřejmě když tady lidi nebudou, tak je rozdáme na příštím streamu. Rozdáme na příštím streamu, což bude v pátek z Nabetánu, takže budeme rozdávat. Na pátek mám připravených 25 dalších promokódů, ale ty, co zbyru ze dneška, tak je hodíme na pátek. Ať je sranda. Ať má jakoby víc lidí šanci vyhrát. Já nevím, že prostě lidi si myslí, když dostanou bod, že jim to zůstane na pořád, ale oni si musí zvyknout, že ty body se počítají jenom na daný stream toho dne. No a najděte mi prosím vás 4 výherce. Tak se tady připravte na 4 výherce. Docela mě to tak spáplo, jak se říká. No. Okej. Okay. Od Ruleťáku normálně tady dáš vklad, tam budeš mít účet, nebo dáš účet, tam bude bonus a tam klikneš vložit promokód. Máme tady rovných 6000, nemáme, to je 400. 400, 800, 1200, další 12, 24. Krásná otočka na poslední. Krásná otočka, čete. A poslední otočka, 8,5. Najděte mi prosím vás 8,5 a 4 výherce. 4 výherce mi najděte. I feel like I'm losing my mind.